Jedu. Jeď! Ty krávo, to je čůra! Ty píčo! Ty vole! Ty vole! Ty krávo! Ty vole! Ty píčo! Ty vole! Ty píčo! Mám to tam, ty vole! To celý, ty vole! Ty píčo! Ty krávo! Ty píčo! Co páteř, vole, dobrý? Ty píčo! Ty píčo, vole! A Dan mě v prdeli, vole! Ty krávo! Ty vole, jste magoři. Já bych ho tam mě neposílal, to by vole. Ty krávo. To postavilo, no. Ty vole, ale jak svině, ale ty vole. Prdele, to jsem nasranej. To je v píči celý dětko. To je v píči, no. Ty píču. Teď je tak podval. Ty krávo. Ty vole, buď rád, že jsi celý, ty vole. Ty krávo.